V obci Slatina u Libochovic se poslední lednový den uskutečnila tradiční masopustní veselice. Maškary se zde sešly už po 9., aby společně dodrželi starý lidový zvyk, rozloučili se zimním obdobím a užili si den plný hudby, tance a dobré nálady. Celá akce začala jako tradičně symbolickým předáním klíče od obce, kdy starosta obce předal vládu nad Slatinou přítomné base, představitelce hudby, tance a bujarého veselí. My to tady máme udělané tak, že prostě jdeme po vesnici a lidi otvírají a pohostí masky s tím, že dostanou pak dobráka, který ho máme na tom traktoru, tak to dostanou na vrata, ocenění takový. Masopustní průvod plný rozmanitých masek procházel obcí za doprovodu hudby a dobré nálady. Nechyběly tradiční postavy, jako byly medvěd, žid, bába snůší či cikánka, ale ani originální a nápadité masky, které pobavily všechny přihlížející. Na vyzdobeném voze se vezla kapela Severka, která po celou dobu hrála přítomným do tance a výrazně přispěla k veselému průběhu průvodu. Snažíme se pořád ty masky obměňovat, aby byly pořád nový, aby to bylo pro lidi zajímavý. Medvěd provede každou hospodyni, která nás pohostí. Musíme hodně poděkovat občanům, protože nás čím dál tím víc hostí, až s tím nepočítáme a vždycky máme i málo odměn. Každý rokem se přidávají další a další a nikdy se tady basa nepochalávala, i když letos nevím, jestli tak nedopadnu. Kulturní život ve Slatině dlouhodobě podporují 2 místní spolky. Život pro Slatinu a spolek Nejen dětem, které se aktivně starají o pořádání společenských akcí a udržují v obci živou a soudržnou komunitu. Masopustní veselice je jednou z akcí, která dokazuje, že se jim tato snaha daří. Určitě bych chtěl poděkovat všem, jak občanům, tak členům spolku, obou 2 spolků a nebejt jich, tak prostě starosta tady to sám neudělá. Co si budeme nalhávat, jako potřebujete ty občany, aby se zapojili tady do těch akcí a pak to teprve tady žije. Po několika hodinách zakončil průvod masek své putování obcí v Hostinci u Nováků, kde pokračovalo veselé sousedské posezení v přátelské atmosféře. Radost z masek však ve Slatině nekončí. Slatinské děti se budou moci do veselých kostýmů převléknout znovu už 21. února, kdy obec pořádá oblíbený maškarní karneval. Děti se mohou těšit na soutěže o ceny, diskotéku i bohatou tombolu.